Zajímavý fotbal se čekal i na Bohemians, kam přijel vedoucí Slovan. Jenže v tomto utkání aspiroval spíše na titul akademický než fotbalový. A tak nejvíce zaujal názor trenéra Galise. Dušané, prosím vás, bude hrát vaše mužstvo ve druhém poločase trošku odvážněji než první půl? Nie. Proč? Chcete uhrát bod? Ano. Dva nechcete? Nie, jeden je dobrý.